Město Plzeň hlídají nejen bezpečnostní chytré kamery, ale také unikátní systém zvukových čidel, která dokáže rozpoznat panický výkřik nebo třeba střelbu. Skutečně městské policii pomáhají? Dneska, když dáte v nějaké dostupné vzdálenosti 3 ty senzory, tak on vám určí polohu, kde třeba případně by došlo k výstřelu. A když si představíte, že by tady byl nějaký útočník prostě se samopalem, ze zbraní, tak ty senzory dokážou ukazovat v reálném čase, kde se pohybuje, kam je třeba potom možné vyslat hlídku. A to automatické zpracování se odehrává ve vteřinách, takže ve chvíli, kdy se to stane, tak opravdu na té policii je v řádu vteřin informace o tom, že někde se něco stalo a ta policie přes kamery třeba zkontroluje, jestli to opravdu je. Vhodná místa pro nasazení dalších detektorů řeší momentálně Správa informačních technologií se státní i městskou policií. Policie vytipovala řádově kolem 10 lokalit, kde vnímá, že je nějaké potenciální nebezpečí a tam ty senzory dáváme. Je to primárně tady náměstí Americká a zároveň ze starostí městských obvodů řešíme, že když přijdou s požadavkem, že někde u nich na obvodu dochází k něčemu, tak se snažíme jim tam ten senzor dát. Píšou mi lidé na sociální sítě, aby jsme například implementovali do sídlišť, my se samozřejmě o tom budeme bavit. Díky dotaci jich teď město může pořídit dalších 25. Cena samotného senzoru je kolem 25 000. Plzeň tím, že to tady pomáhala v uvozovkách piplat, tak má cenu zajímavější, akční, ale nevyzradím. A dotaci jsme získali od ministerstva vnitra ve výši 500 000 korun. Nové detektory nechá město nainstalovat v následujících měsících. Hezký dobrý den u dalšího dílu pořadu Krimi Západ. Tentokrát budeme mluvit o moderních technologiích, které pomáhají plzeňské městské policii. Mým hostem je Miloslav Anděl, což je velitel operačního oddělení. Dobrý den. Dobrý den. A taky Luděk Šantora, který je ze SITky, tedy Správy informačních technologií města Plzně. Dobrý den. Dobrý den. Vy právě pro městskou policii jste nainstalovali takové chytré hlásiče. Ono se to jmenuje zvláštně hlásič panických výkřiků nebo detektor panických výkřiků. Jak to pozná panický výkřik třeba od mýho zpěvu? S tím možná bude trochu problém, ale ten systém je naučen tak, aby vlastně dokázal v reálném čase rozpoznat opravdu panický výkřik nebo výstřel nebo tříštění skla a odfiltroval všechny ty zvuky, které se vlastně v tom městě dějí. A že jich jako požehnaně to tak je. A vlastně ten systém se učí, takže je nasazený a neustále se vlastně jako postupuje s vývojem té technologie tak, aby právě policii chodilo co nejméně falešných poplachů. Kolik asi zvuků umí poznat ten systém, nebo kolik jich umí vyhodnotit, že to je nějaký problém? On vlastně v podstatě rozpoznává ty 3 zvuky, které chceme, aby vlastně přišli policii, protože upozorňují na to, že v tom místě může dojít k nějaké vlastně jako události, kterou je potřeba řešit a tohle pomůže k rychlejší reakci. Těch zvuků se tam za ten den nabírají prostě desítky tisíc, který jsou. My to jako město ještě využíváme pro vlastně informace o tom, jaká je nějaká hluková kulisa města, jak se vlastně projevuje hluk třeba o víkendech v noci, což typicky, když lidi vyrazí do baru, tak ta kulisa je vyšší. Tak je to. Tam je víc zpěvu. Vy potom sedíte teda na tom dispečingu, nebo ne až tak vy, ale ti, kterým šéfujete, tak ty sedí na tom dispečingu a vyhodnocují. Je-li to tedy opravdu něco, na co by se mělo vyjet. Kolik těch poplachů ohlásí tyhle ty přístroje? Tak než jsem šel k vám, tak jsem si dělal takovou předběžnou statistiku. Ten systém je nasazen poměrně krátce, takže jsme to vyhodnotili v průběhu asi minulého měsíce. A vychází nám to tak 5 desítek poplachů za den, za 24 hodin. To znamená každou půl hodinu jeden průměrně teda. Je to tak, že to je ještě číslo, který si řeknete, to je paráda, každou půl hodinu si kouknu někam na kameru, jestli se opravdu něco děje, nebo už jste blízko toho, že uděláte cvak? Tak samozřejmě je to zvládnutelný. Ta možnost toho vypnutí je tam taky, protože, co si budeme povídat, v té statistice vlastně jsou i Silvestr a období kolem Vánoc, kdy zábavní pyrotechnika, lidi házeli petardy a tak dál, takže v tom období jsme to nějakým způsobem taky museli řešit, ale těch 5 desítek, říkám, je ještě zvládnutelných, ale ladíme to ze Správou informačních technologií tak, aby to fungovalo co nejvíce efektivně pro nás, tak, aby jsme tam měli ty požadavky vlastně, kterými my chceme sledovat. Tříštění z klasy umím představit, že to je, že jo, někdo rozbije výlohu, je bouračka, opilec třeba rozbije nějaký sklo. To všechno asi může být problém, ale třeba u těch výstřelů, tam přece je spousta zvuků, který tomu můžou být podobný, hrom, nevím, nějaký prostě tadyhle, že jo, ty petardy. Je to ten systém tak chytrý, že to umí poznat, co je opravdu střelba a co je hrom, anebo prostě to upozorní, něco se děje? Ta otázka je jako složitá, odpověď bude složitá.
právě to zázemí za tím systémem je o tom, že se snaží, aby těch falešných poplachů bylo co nejméně. A to je přesně ta hranice, kdy vlastně my vnímáme, že vlastně městská policie si blíží k nějakému objemu, který je pro ní už někde, já to nazvu otravným a prostě řeknou, tohle jsem 50krát se podíval, ono to není pravda, tak to prostě vypnu. Ten systém umí, když se udějou věci, které tady padly, jakože Silvestr a tak dál, tak třeba snížit jakousi citlivost nebo potlačit ten počet těch alertů, který chodí, protože se ví, že v tu chvíli ta petardy a tak dál. A když se vrátím k tomu rozpoznání, tak to nastavení je postaven tak, že nejde se úplně po tom, že to je přesně výstřel, ale radši se tam pustí ještě, řekněme, něco kolem toho, co by mohlo být pro jistotu výstřel, aby ta informace přišla. S tím se dá potom nějak pracovat. A snažíme se, aby prostě tohle byly jednotky, ne desítky těch hlášení. Ono samozřejmě jak je spojený, že dneska už v městě těch senzorů je 50. Když jich bylo 25, takže z toho byla půlka alertů. Čím víc toho bude, tím víc samozřejmě jako těch věcí chodí. Váže na to třeba, že velmi podobný výstřelu je, když projede trolejbus a namrzlý vedení, tak to práskne podobně, udělá to velmi podobný zvuk, takže je určitá sada věcí, které jsou tomu podobný. Nerozlišíte třeba výstřel, jestli je z plynový pistole nebo je z normální pistole, takže tyhle věci tam vždycky jsou braný, že radši ať to přijde na tu policii a radši ať se podívají, jestli to je opravdu nějaký průšvih nebo ne. Předpokládám, že je to na těch místech hodně exponovaných náměstí, americká a podobně. Je to tak, že tam asi bude většinou nějaký kamerový systém, takže funguje to tak, že mi někde něco zabliká, zapípá, dispečer se pak podívá na to, co se na kameře děje a pak by případně vyslal hlídku. Přesně takhle to funguje. V první řadě se tam vlastně zobrazí ty prvky v okolí, což jsou kamery v tom perimetru, který máme teď nadefinovaný asi na 1 kilometr. Takže ta obsluha vlastně toho bezpečnostního dispečinku provede kontrolu vizuální a většinou z 90% je schopná rozpoznat, že tam k ničemu protiprávnímu nebo život ohrožujícímu nedochází, takže není potřeba posílat hlídku. V případě, že to nejsme schopni nějakým způsobem zkontrolovat, není tam dosah kamery, posíláme hlídku, aby jsme se přesvědčili přímo na místě. Řekl jste, že těch alertů, těch poplachů, výstrah je asi 50 denně. Dá se říct nějaké procento, ke kolika se vyjíždí? Vyjíždíme řádově k jednotkám, to jsou ty, které jsme teda nebyli schopni ověřit vizuálně a vesměs to byly právě nějaký ty panický výkřiky, mužský křik. Z některých se potom vyklubaly samozřejmě nějaký potyčky, hodně na náměstí Republiky, na Americké třídě i v Sadech a samozřejmě i nějaký poplachy, které zase vyhodnotíme jako planý, což stejný výkřik vlastně vydávají děti, které se koulujou třeba v Sadech, což potom samozřejmě ta obsluha rozezná hned, takže na to není potřeba vyjíždět. Já vím, že kromě těch hlásičů, tak fungují i technologie, teď doufám, že nic neprozradím, že jako poznají z kamery už sami, že se tam děje něco, co by se tam dít nemělo? Neprozrazují nějaký tajemství? Ne, určitě ne. Já se možná ještě vrátím k předchozí otázce, protože teď nová verze těch detektorů střelby v sobě obsahuje kameru. Takže vlastně v tu chvíli, kdy vlastně jde ten alert, tak zároveň s tím nově přijde i vlastně obrázek, že vlastně bude vlastně místo, který třeba dneska není pokrytý kamerama a vy se nemůžete podívat, tak bude nějakým způsobem zdokumentovaný, že se vlastně operační může podívat. A další systém, který se používá, je systém, který používá umělou inteligenci a nějaký strojový učení a vlastně snažíme se ho používat tak, že rozpoznává nějaké kritické stavy. Je to hodně podobné tady tomu. Kdybych to přiblížil, tak si představte, že třeba jdete po náměstí po nějaké frekventované části ulice, jdete a najednou ležíte. To může být prostě signál o tom, že jste dostal mrtvici, že máte prostě infarkt. Nebo že jsem uklous. Taky to může tak být, že jste uklous. A tohle přijde vlastně jako alert. Tam se to dá dotáhnout, že když jste uklous, tak obvykle se pak sbíráte zpátky na nohy, což není příznak infarktu. Takže se dá vyhodnotit, že třeba ležíte nějakou dobu a pak přijde ten alert. Takže takovýhle stavy, který by měly pomoct zvýšit bezpečnost nás jako lidí. Není to o tom, že bychom někoho sledovali a špionovali, ale snaha je vlastně jakoby rychle zareagovat na to, že se vám něco stalo, ať už je to, že tenhle případ, nebo že se někde prostě lidi perou a je potřeba, aby tam vyjela výjezdovka. Tak to musí docela sranda ty systémy učit vlastně, aby to poznali, protože předpokládám, že mu to musíte sehrát, ne, tomu systému, aby věděl, na co se má dívat. Ten systém je předučený, takže tam pak se řeší věci, které jsou spojeny s tím, že musíte mít dobře umístěnou kameru v nějaký výšce, někam kouká, proběhne tam nějaká kompozice 3D scény
A teď vlastně ta neuronová síť je naučená na kostru a teď, když je jako hodně nohou a rukou ve vzduchu, není to obvyklý stav a dá se tušit, že se lidi perou nebo že dochází k nějakému zárodku šarvátky. A zase se ten systém učí, takže vlastně on je natrénovaný na začátek, jakoby řekněme z laboratoře, a pak ho učíte v tom terénu a to je vlastně to, co Sitka dává policii, že u toho jsou potom živí ITci, který s tím systémem umí a snaží se vlastně ladit, aby chodilo těch alertů co nejméně. Já jsem občas takhle ze svodky zaznamenal, že jste vyjížděli právě na základě výzvy z tohoto systému. Co to je třeba za výjezdy? Klasicky to jsou právě ty případy porušování veřejného pořádku, kdy se nám, já už jsem zmiňoval pro vaši televizi ten případ, kdy jsme zjistili podnapilou osobu na americké třídě u památníku, která vlastně na sebe upozornila tím hlasitým projevem. Poslali jsme tam hlídku, protože vstupoval do vozovky a tak podobně, ohrožoval provoz. Následně ho napadla nějaká skupinka lidí, okradli ho, takže v tu chvíli už byly hlídky na místě vlastně a už to řešili. Takže pro nás je tím největším přínosem vlastně to zkrácení té doby reakce. Když to srovnáte vlastně s normálním oznámením, kdyby někdo oznamoval rušení nočního klidu, tak musí si toho nejdřív někdo všimnout, musí být ochotný zavolat, než předá vlastně tomu strážníkovi operačnímu nějaký poznatky, kde se to nachází. Ten strážník musí potom vzít ty kamery a nějakým způsobem najít to místo. To všechno se prodlužuje. Tady v tom případě těch zvukových detektorů je to v řádech sekund. Já teda se nechci dotknout ani toho systému, ani práce městské policie, ale najít opilce na americký v pátek v 10 večer nebude těžký a nepotřebují k tomu moc chytrý systém. To je pravda a samozřejmě kolegové mají dobrou místní znalost, takže ví, kam se mají podívat, v kterou hodinu, takže tyhle ty věci máme taky. Tušíte, že jich tam bude dost. Jo. Můžu se vrátit? Jo? Vraťte se. My jsme si předtím povídali a vlastně bavili jsme se o kašně a to je pro mě jakoby krásný příklad, asi to není nic tajného, když to řeknu. A občas se u kašti udělou věci, že tam někdo vleze, použije šampon a udělá si z toho tak trochu jako mejdan, ale pak jsou stavy, kdy vlastně my řekneme tou kamerou, hlídáme nějaký perimetr, ale jsou věci, kdy třeba já tam jdu s vnukem a on si chce zacáchat ve vodě a tohle už je vlastně nějaký průnik do toho perimetru a ta kamera to hlásí. A třeba z té dnešní debaty, kterou jsme tady vedli, je ta cesta pro policii, aby neměli všechny ty alarmy, že třeba se to bude hlídat v noci, protože tyhle typy přestupků se třeba dějou o víkendech, dějou se v noci a to je ta cesta, jak třeba právě pak dokážeme snižovat počty těch falešných alarmů. To znamená, já tomu systému neumím říct, že když je to dítě, tak to neřeš, ale umím mu říct, že když se to děje v sobotu odpoledne, když jsou tam trhy, že tam asi je dost pravděpodobné, že se tam budou cárat děti, ale večer už to bude pravděpodobnější, že je to ten opilec. Ten systém by to dokázal, bylo by to velký učení, dneska je to na nějaký základní úrovni, že hlídáme, dejme tomu rohy kašny, když se tam objeví živý člověk, tak je to spuštění nějakého alarmu. Ale dá se ten systém posunout tak, že třeba můžeme říct, on tam je v té kašně a trávil tam víc než třeba 2 minuty, což už blíží se k tomu, že tam děláte nějakou skopičinu, ale už to není ten případ, že tam jdete s tím dětskem, který tam plácá do vody, protože ho to přestane po minutě varbit. Tak to jsou věci, které vlastně ten systém se pak učí. No, učím se i já, protože teď vím, že když tam půjdu se svojí dcerou, tak někam zamávám, že už teda mě někdo sleduje na dálku. Dobře, to je dobrý vědět. Já pořád nemůžu se oprostit od toho, že si jako představuju, že ty systémy musíte to naučit. Už jste mi vysvětlil, že teda nohy, ruce, když jsou ve vzduchu, asi logicky. Nicméně ty zvuky, ty se to přece musí naučit. Já vím, že to připravila plzeňská firma, že to je plzeňský vynález. To znamená, že ty kluci, ty ajťáci různě do toho křičeli, aby ten systém poznal, co už je panický křik a co je jen tak jako radostné výskání. Určitě, tomu předcházelo vlastně několik měsíců, kdy to ladili. Oni to ladili, jsem možná vyprávěl, u nás v Centru robotiky a chodili tam po okolí a různě bušili do různých předmětů, různě křičeli. Tam pak chodili maminky, který vodili děti do Centra robotiky, říkat, hele, tady se to nějak zhoršuje, tady je to nebezpečný, my sem děti nebudeme dávat. Tak jsme kluky někam posunuli jinam. Ale tohle tomu přesně předchází, že simulujete ty zvuky. Já jsem se s nimi bavil předevčírem, prošli nám nějakým inkubačním programem a prodávají to vlastně v Jižní Americe. A vlastně pro každý to město už se to vlastně jako řeší trochu jinak, protože třeba v Bogotě a v podobných městech se střílí. Nebo těch zvuků je tam výrazně víc, takže vlastně oni používají pak ty knihovny a učí se to celosvětově. Takže z Plzně to pokročilo dál. Kdybyste měl třeba právě kolegům takhle někde ve světě doporučit tenhle systém, doporučil byste ho? Je to věc, která pomáhá, nebo vás to třeba trošku straší, že by vás to jednou mohlo nahradit? No tak myslím si, že ten poslední faktor vždycky bude člověk, který bude muset rozhodnout, jestli dochází k něčemu protiprávnímu nebo ne. Takže
Zatím, tak jak se nám to jeví, je to přínosný a jak říkám, hlavní přínos je právě v tom zrychlení té doby reakce. Takže pro nás přínos a rozhodně bych to doporučil. Pánové, moc děkuju jednak za tu přednášku, že víme, co můžeme a nemůžeme a na co si máme ve městě dávat pozor, když budeme provádět nějaký drobný lumpárny. Díky za návštěvu. Děkuji. SED, saving lives at the speed of sound.